Stůj tak, jak jsi stál, tak. Z rohy drápě ocasem a kopytem někdy oblečený. Ale já tady, takhle to je tady, co?
Kdyby jsem takovýho kapra ulovil, tak to by byl rekord. Že jo? Kurány moc nechodte moc blízko, protože tam je teďka venku sama bude zlá, protože já mám u sebe koťata, jo. Pozor, dědo, já tady sbírám už ráno. Tak jdu na vás. Tak, odsedl si od tebe. Podívej, tam je další a tam je další. Lirinko, podívej, jaké má dětko malinká, to tam je na stromě. Nesedej si k němu blíž, nesmíš ho hladit. Máš kamarádku. Lemurina. Jako, abych jsem popravdě říkala, jaký by jsem chtěl zvíře, jak to je lemur. Pustá pruhovaná, to jsem zvědavá, co tam vyhrabe, jestli se tam schová. Co tam, jak se to ještě jedno jmenuje? Mangusta pruhovaná. Co se tam něco hledá? Ne, oni si rypou nory. Já vím, kde plave, protože tam má bublinky. Tady. Hele, on plave k nám. Pojďte sem, ale opatrně. Dědo, když na to dám klacek,
Nám je to šok nebo ne? Ne.